To bylo skoro dobrý, Vojto. Zastavit se musí, víš, jak říkáme, elasticky. Pane Matys, víte, čeho bych se chtěl dočkat? Až tuhle Jandra bude mít kluka a vy ho budete na mašině exercírovat. To bych prosil. Když je dědek mašin zvírá, tak bude vnuk taky. A jaký? Tato. To je Leška, co? Dneska jsou to ale nějak drze, ne? Za nic nestojí. Děláte mu to jako kremat, ale první třídy. Žád si stovky na pivo. Tak pojď, Toníku. Pane předsedo, otočíme ho.
budete jí běhat. Tak jsem vám ji přivezl sám, Matisi. Já už jsem takový darebák. Najezdil jste už 500 000 km. Tak to dotáhněte do těch dvou. Pane Matis, gratuluju vám. No, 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 no.